Moravské náměstí v Brně je oblíbeným místem pro setkávání se s přáteli nebo třeba pro procházky a my jsme sem přijeli natočit další díl našeho pořadu Na lavičce. Naším hostem je zdravotní sestra, která strávila 3 roky v Saúdské Arábii a je to Kateřina Ahmed. Jak už jsem zmínila, Katka je naším hostem. Vítám tě. Ahoj. Děkujeme, že jsi nás pozvala na Moravské náměstí do Brna. Je tady krásně a zima. Chodíš sem často na Moravách? Teď už moc ne, ale v létě se synem jsme chodili se koupat do toho bazénku tam. Já jsem četla, že vzniklo Brněnské moře. Ano, a ty byly brněnské kluziště. Taky jsem si říkala, že už je to nějaké oplocené a že tady asi kluziště na zimu. Bude se klouzat. Tak jako v létě moře, ano. V zimě kluziště, ano. Co víc si přát. Ano, Brno, to je možný všechno v Brně. Jak už jsme zmínili, Katka je zdravotní sestra, která 3 roky pracovala v Saúdské Arábii. Proč jsi se vlastně rozhodla vycestovat takhle daleko? No, z finančních důvodů. Byly osobní finanční důvody, takže jsem to jela vyřešit prostě tam, protože nabízí hodně vysoké platy a veškerý komfort, takže takhle jsem to vyřešila naraz všechno. Nebylo to pro tebe těžké vůbec to rozhodování jet jako bylo. Takhle daleko Bylo a ještě strašně, na tak dlouho? Protože to byl první let v životě a ještě do Saúdské Arábie, a ještě s přestupem a ještě anglicky, takže to bylo strašně těžké. Kolik tě vlastně bylo, když jsi se rozhodla? 34 let mi bylo, když jsem odlítala. Co si všechno musela třeba zařídit, aby si tam vůbec mohla vycestovat? Bylo to složité? No, agentura chtěla nějakou přípravu v angličtiny, takže nějakou jazykovou přípravu, která mi trvala dlouho, protože jsem neuměla dobře anglicky, takže přibližně rok trvala příprava a pak jsem dostala nabídku do Džidy. A já jsem ji přijala, takže do 14 dnů jsem odletěla. Už takhle rychle? Bylo to rychle. Takže ve chvíli, kdy já jsem ukončila všechny ty přípravné kurzy, tak mě zařadili do programu a do 14 dnů jsem já měla osobně. Někdy to trvá díl, někdy trvá rok, třeba čekali nebo tak, ale u mě to bylo rychlé, do 14 dnů jsem odlítala. Když jsi tam letěla, tak si už takhle dopředu věděla, že letíš na 3 roky, nebo to bylo na míň? Ne, nevěděla. Původně to bylo na rok, protože nabízí smlouvu na rok s možností prodloužení. A výhoda toho je, že když člověk prodlouží, podepíše kontrakt na další rok, tak dostane vlastně polovinu výplaty zpětně a za podepsaný kontrakt další polovinu, takže jednu tu celou výplatu po podepsání dostane znovu. A já jsem se rozhodovala vždycky těsně, nebo měsíc nebo 2 předtím se člověk musel rozhodnout, jestli ještě zůstane nebo už mu letí domů. A co třeba ubytování, to jsi měla už dopředu zajištěné? Oni zajišťují všem ubytování a mě otevřeli úplně nový byt. Úplně novej, tam nikdy nikdo nebyl přede mnou a vlastně ten byt byl větší než moje 2 byty dohromady tady v České republice. Takže obrovský byt, 2 koupelny, kuchyň kompletně vybavená, postel s 30 cm madrací obrovskou. Úžasně, já jsem jenom zírala, když jsem tam přijela. Fakt úžasný komfort. Ze začátku překvapili. A je to jako běžné, že takhle doktoři, zdravotní sestry, že vycestují do zahraničí? Protože pro mě to třeba byla vlastně informace, kterou já jsem ještě nikdy jakoby neslyšela, že někdo takhle vycestuje. Já si myslím, že oni cestují spíš do okolí, Rakousko, Německo, že takhle jakoby do dálky moc ne, ale překvapivě tam bylo hodně Čechů a Slováků. A vlastně i Evropanů, ale Čechů, Slováků fakt hodně velká komunita, když já jsem přiletěla, tak nás bylo hodně. Jaké byly ty první pocity, když jsi tam přiletěla? Co tam dělám? Proč tam jsem? Já už jsem měla panický záchvat v tom letadle, jsem se zbudila. Říkám, proč já tady jsem? Proč já? Ale pak teda hned mě vyzvali na letišti, tak to vyvalený oči jsem nevěděla. Ten pocit, když člověk vyleze tam z letadla, to je jak když vleze do prádelny. Strašný horko a strašný vlhko. A teď já jsem nevěděla vůbec, kam jdu, prostě, co se bude dít, ale bylo to všechno nachystané. Řidič čekal na letišti, odvezl mě na ubytování a ráno jsem taky nevěděla, co dělat ráno, že jsem nevěděla, kde kdo je, takže já jsem obcházela byt po bytu a ťukala, kdo je, prostě, abych zjistila, co mám dělat, protože mě zapomněli, pak jsem zjistila později, že mi zapomněli dodat někoho, kdo mi řekne, co mám dělat. Takže jsem potkala Caroline z Irska. Ty seš ta nová, na mě hned anglicky a vyvalený oči. Takže tam mě vzala k sobě, udělala mi kafe ráno a hnedka zavolala našim holkám českým, ať si mě vyzvednou. Ty mě zbalili k bazénu zdarma hnedka. Večer mi šli koupit internet, abych byla prostě ve spojení s rodinou a tak. A už to jelo, no. První týden byli školení,
Jo, taky jsem nevěděla, kam mám jít, taky mi to zapomněl někdo říct tam tenkrát. To je běžný, že tam se jako zapomíná. Tam je hodně lidí. Nejběžnější slovo je inšála, jakože ono to někdy bude. Jo? V normálním světě inšála znamená, jo, dobře, zítra to uděláme. V Saudské Arábii inšála měsíc, 2. Možná zítra, nikdo neví, uvidíme. A ty jsi tam byla na ženské onkologii? Začínala jsem na ženské onkologii. To jsi vybírala? Ne, tam mi byla nabídnutá a já jsem ji přijala takhle. To je další zážitek. Oni mi řekli, že půjdu dělat na paliativní péči. A já jsem tam přijela s tím, že teda na paliativní péči, ale to oddělení vůbec nebylo otevřené. Ono tam vůbec nebylo to oddělení. Já jsem byla přijata někam, co vůbec neexistovalo. A já jsem tam šla na to oddělení a pán mě vzal dovnitř a ukazoval mi tu stavbu, jak to mají rozestavěny, jaký to tam mají hezky. A já jsem tak vůbec přesně nechápala. Tady budete tak za rok pracovat. Asi tak nějak, no. Já vůbec jsem netušila, jako, že to není hotový, jako, že, jo, takže jsem šla na ženskou onkologii, tam jsem vlastně rok byla, pak z nás vytvořili tým a šli jsme dělat paliativu. Úplně fungový tým a bylo to super. Úžasný tým jsme vytvořili. Jak vypadala nemocnice, nebo jaká je tam vlastně úroveň toho zdravotnictví jako takového? Technické vybavení nemocnice je na obrovský úrovni, protože oni mají peníze. Oni mají ropu, oni mají peníze. Takže technicky super. S prací, proto si tam asi berou ze zahraničí lidi, protože nevím jak teď to asi bude taky jiný, ale oni moc neumí pracovat. Oni spíš v tom vedení. Jo, oni si radši najmou někoho, kdo to udělá, ale oni prostě tomu budou šéfovat. Ale je pravda, že ten druhý rok nám dali studentky na praxi a já jsem z nich byla nadšená. Já jsem tenkrát už dělala, že po nějaké době já můžu dělat vedoucí směny, takže já jsem si ráno sedla k počítači s tím, že udělám, co potřeba udělat a oni mezi tím udělali všechno, co jsem měla kolem pacientů, což bylo... Já jsem zvedla oči od počítače a všechno bylo hotové, takže fakt holky byly úžasné, Saudky, uměly pracovat, ta nová generace, když měli vzdělání, tak to uměli, byli šikovní. A co angličtina? Tam všichni mluvili anglicky? A ne, ani já ne. Ze začátku ani já moc ne, hlavně rozumět těm přízvukům bylo strašný pro mě, jo, prostě filipínský piptý pipe, to vůbec člověk netučil, indický přízvuky, pakistánský, protože řidiči naši a takový ten personál pomocný byli Pákistánci většinou, vůbec já jsem jim vůbec nerozuměla, co po mně chcou. Řidič mě někam vezl, já jsem vůbec nevěděla, kam mě veze, nebo co po mně chce. Takže to, než si člověk zvykne, ty uši, než si to neposlouchají, tak to trvalo. První 3 měsíce jako jsem byla ráda, že telefon dám někomu jinému v práci, že to někdo vyřídí. Ale první úspěch byl, když jsem dokázala lékárníkovi v lékárně vysvětlit škaredě, že to poslal špatně, slušně řečeno. Tak když jsem po telefonu tohleto dokázala poprvé, tak jsem si říkala, jo, tak teď už to půjde. Kolikrát si třeba za ty 3 měsíce měla takový ten pocit, že jako jedu domů, kašlu na to? Pořád. V podstatě celou dobu a pak, když člověk jde na první dovolenou, tak má takový ty stavy, nebo vlastně na jakoukoliv dovolenou, tak má takový ty stavy, že se mu odsud nechce, jo, že nechce jet prostě. Ale pak, když dojede domů, tak je těch 14 dní, 3 týdny, protože tam byly dovolený dlouhý, tak je těch 14 dní, 3 týdny doma a pak zase nechce zpátky. A tohle je po každou dovolenou a zjistila jsem, že jsme to měli všichni, že prostě nechce se domů, ale nechce se ani zpátky. Takže to bylo náročný takový. A ty, když jsi tam měla jako ten tým, tak to si tam byla ty a pak tam byly jako slečny, které pocházely z té země, nebo to opravdu bylo jako různě? Různě. My jsme měli tým, tam byly sestry typu SN1 a SN2. SN1 to byly Evropanky, malajské holky, byly SN1, Jihoafrická republika, Američanky a ty měly vzdělání, já si myslím, že stejný, ale bylo to brané jako vyšší vzdělání a my jsme mohli dělat vedoucí směny a měli jsme větší pravomoce. A pak byly sestry typu SN2 a to byly Filipínky a indické holky, které byly úžasné, kolikrát toho uměly mnohem víc než ty holky třeba z Británie nebo odněkud, nechci nic proti Britům, ale byla tam jedna, která neuměla píchnout jako žílu a tak, ale ty holky uměly všechno, ale byly placeny, tam se neplatí podle vzdělání, ale podle národnosti. Takže náš plat oni měli 3krát méně než my. Oni měli 1/3 toho, co my. Aha. Ale zase Američanky měly 2krát víc než my, protože národnost, nebylo to kvůli vzdělání.
A byla tam náplň práce stejná jako třeba tady? Ne, trošku víc pravomocí bylo. Jo, než by si měla tady. My jsme potřebovali naordinovat něco pacientovi, tak jsme si řekli a doktor to nějak neřešil, prostě to napsal, protože věděl, že my jsme s tím pacientem pořád. A taky byl trošku jiný styl, že tady třeba má člověk na oddělení na starosti 20 pacientů, 10-20 a tam maximálně 5. Ale museli jsme dělat úplně všechno kolem nich, včetně doprovodu na vyšetření. Takže když člověk měl 2 vyšetření za den, tak my jsme nestíhali, protože ty ostatní 4 my jsme nemohli stihnout. Jo, tak někdy to bylo náročné, protože třeba jet na CT znamenalo projet celou nemocnici. To není, že tady třeba výtahem dolů a zase nahoru. Tam je, oni, protože mají prostor, tak ta nemocnice je strašně rozlehlá. Obrovská, jako. Takže tam dojet na CT bylo na půl hodiny prostě se tam dostat, pak tam nějak nechat pána a paní, že jo, a pak se pro ně zase vrátit, takže letět zase, ale nejezdili jsme sami, ale museli jsme si volat právě ten pomocný personál a ti než přišli, protože oni inšála na všechno mají času dost, tak oni přišli, tak už jsem teda tady a tak teda jedem. A my už prostě my zvyklí z té Evropy, že prostě všechno hned, jako jedem. Musí prostě, to jedem, prostě jedem ráno, nastoupíme, jedem. Ne, tam máme čas, ono to, inšála, jo, tam prostě. Tohle taky člověk měl trošku, než jsem si zvykla, měla jsem tam českou kolegyni se mnou na oddělení a taky přiznám se, brečela jsem kolikrát ve směně, že nestíhám. A ona za mnou jedna přišla a říká, ale to nemusíš stíhat, tady nejseš u nás. Když to nestihneš, tak se nic nestane, on to někdo dodělá. A od té doby jsem nestíhala nic a byla jsem klidná, protože on to někdo dodělal. Stejně jako já jsem dodělávala za ostatní, tak prostě nějak to dopadlo vždycky. Takže to nemusí být hotový všechno. Měla jsi třeba čas si tam jako užít trošku jako tu zemi a procestovat ji, navštívit nějaké zajímavé místa? Já jsem teda úplně trošku jsem šetřila peníze, takže moc jsem nejezdila, ale taky jsme jeli na výlety, tam jsou zříceniny hradů okolo, z těch, jmenovalo se to Ottoman Castle, ale oni o tom třeba místní vůbec neví. Oni sedí prostě si pod tou klimatizací a nikam nechodí, ale my jsme jezdili tady do té pouště, dělali jsme si tam piknik u moře, dá se tam jezdit do Tajfu, to je krásné město v horách, tam jsem teda taky nebyla, nebo do Alit, hodně se potápí, i já jsem se nakonec potápěla, protože tam toho moc jako se úplně nedá, jakoby, protože je tam přece jenom horko a není to úplně turistický. Teď už asi jo, ale potápění. Potápění, to když někdo začne, tak už nemůže přestat. No a když se vrátíme teda k tomu, kde jsi byla, že jsi teda pracovala na ženské onkologii, jak moc je tam rozšířená nemoc, jako myslím tím rakovinu? No, nevím, jak moc je rozšířená nemoc, ale podle těch pacientů si myslím, že ta prevence, hlavně u těch ženských, já co jsem viděla ty nádory prsou, to jsem v životě předtím neviděla. Oni prostě chodili pozdě, oni to asi neukázali nikomu, nebo to nebylo komu ukázat, nevím, ale oni měli ty hrudníky celý, prostě jeden nádor třeba, nebo v obličeji, prostě tam, oni to prostě neřešili. Oni prostě asi, prostě to nikomu neukázali asi a neřešili to, jo, takže někdy to bylo fakt, jako jsem v životě neviděla. Celý hrudník prostě prožranej. Až jakože prostě jeden nádor a takový, no. Takže se vám stávalo málo kdy, že třeba tam někdo přišel právě s rakovinou a v takovém stádiu, že ho šlo zachránit? Jo, to se stávalo. Asi oni potom, tam byly takové vzdělanější rodiny, který prostě asi, že většinou někdo studoval z rodiny na západě, v Londýně studovali nebo tak prostě se vrátili domů a byli vzdělanější a dokázali prostě nějak tu rodinu, jo, byli otevřenější, ale takový ty klasické rodiny, ty místní prostě, kde ta matka je v podstatě, nebo ženská je doma a stará se o rodinu a prostě takový ten jejich prototyp rodiny, tak ty prostě asi to nikde neukazovali. Jako. Nevím, prostě chodili pozdě. Ale co jsem si všimla, tak měli úplně jiný práh bolesti. Oni strašně vydrželi oproti nám. Nevím, možná to je vírou, protože oni prostě, jak byli blízko ty Meky, tak oni měli radost, že tam jsou. Oni měli radost z toho, že tam umírají, že jsou tak blízko Meky, že umřou tam. Dokonce se nám stalo, že když tam v průběhu Ramadánu, to byl Hadž, to je taková ta pouť do Meky, kdy všichni musí do ty Meky,
tak tam jsou miliony lidí a tam jsou takový koridory do té Meky a oni ten jeden koridor zavřeli, nevím proč. A oni ty lidi, kteří šli zezadu, tak to nevěděli a šli dál a ušlapalo se tam asi 1500 lidí a nám je vozili do té nemocnice a někteří prostě fakt to nebrali, jakože prostě oni byli rádi, že umřeli v té Mece. Jo, že prostě, že dobře, když už teda mám umřít, tak jsem fakt rád, že tady. Pokud se nepletu, tak tam je prohibice. Ano, tam já samozřejmě netvrdím, že asi si potřeba jako pít každý den, ale jako jak jsi to tam vlastně měla? No, je tam prohibice, je tam alkohol striktně zakázaný, nedá se sehnat, ale dá se vyrobit a dá se sehnat. My jsme si ho vyráběli víno. My jsme si vozili, to můžu říct, asi jo, to se tam nedostane, ne? My jsme si vozili pytličky vinných kvasinek a ze 100% nepasterizovaného džusu jsme si vyráběli víno. Že jsme udělali do barelu vodu s cukrem a s tím džusem. Ty kvasinky jsme si nechali rozkvasit přes noc v džusiku a pak hadičkou od odsávání z práce, co jsme si půjčili, tak jsme udělali kvasící, tak jak se tady kvasí víno u nás, tak jsme si ho tam kvasili a bylo výborný. To byla asi nejoblíbenější zdravotní sestra v Saúdské Arábii. To jsi asi nemohla moc pochlubit nikomu tam. Ne. Takže jsi vlastně sama své zásoby Ale užívala. je zajímavý, že třeba, když jsme teda, tam byl i jiný alkohol, byl tam strašný alkohol, jmenovalo se to Sit, nevím, kde to brali, naši kluci a holky, ale to mělo snad 60%. A musím říct, že to ráno bolelo hodně, jako, že i ještě v noci to bolelo hodně, to bylo strašný, to se míchalo s džusem a když někdo fakt jako se potřeboval trošku jako vyklidnit, tak si dal tady to a to jako, to byl strašný alkohol teda. 3 roky jsi strávila v Saúdské Arábii, potom se vrátila zpátky. Jaký to pro tebe byl šok? Šok. Stejně jako když jsem odjela tam, tak to samý zpátky. Jako zvyknout si, že je to tady všechno, zase honem všechno rychlejší, když si člověk zvykne na ten jejich režim, že prostě pohoda, dobrý, nějak to dopadne. Ne, že by to nebyla honička, no to byla honička v práci, ale prostě takový to bylo celý pomalejší. A teď přijde člověk sem a teďka všechno. Já jsem si dala 3 měsíce teda, že ještě počkám, že si odpočnu, ale během těch 3 měsíců prostě to nestačilo pak nastoupit do práce, hrozně náročný. A i takový jako depresivní prostě, že člověk se vrátil a jako nastoupit zase tady do práce, že jo. A přiznám se, že jsem chtěla odejít ze zdravotnictví, ale člověk nenajde většinou práci, když po těch letech ve zdravotnictví. Takže jsem se vrátila, začala jsem pracovat na urgentním příjmu v Třebíči. A tam ta samá situace, nastoupila jsem na urgentní příjem, který ještě nebyl otevřený. Máš na to nějakou Ano, a já ráda otvírám ty nové oddělení. To je zajímavý. Takže jsme otvírali nové oddělení v Třebíči, urgentní příjem a taky nový tým se tam vytvořil a bylo to super. A teď jsi pořád tam? Ne, já jsem si dovedla manžela, který neumí česky, teď už manžela. A přestěhovali jsme se do Brna, takže... A pořád nemluví česky? Ale jo, on mluví, ale nechce. On se bojí, že to bude špatně. A teď teda pracuješ kde? Teď dělám na operačních sálech v Masarykově onkologickém ústavu. My jsme tady zmínili, že prevence u onkologicky nemocných pacientů v Saúdské Arábii není úplně na dobré úrovni. U nás je to teda, předpokládám, o něco lepší. A u nás je to určitě lepší a konkrétně na Masarykově onkologickém ústavu jako prevence tam jako je to na hodně vysoké úrovni. Teď se myslím, že teďka, já tam nejsem teda dlouho, ale myslím, že budujou centrum prevence, celou budovu, takže tam dělají hodně pro prevenci, protože je strašně důležitá ta prevence. Určitě prevence, prostě pokud člověk zjistí něco tak a ví, kam má jít a nebojí se, tak je mnohem větší šance, že se s tím dá něco dělat, než když čeká doma a řekne si a já se bojím a já nikam nepůjdu, že jo. Nebát se jít, určitě. S každou blbostí ono se nic nestane, když to bude blbost. Hlavně, když se chytne včas to, co se má chytnout včas. Kateřina Ahmed byla hostem dalšího dílu našeho pořadu Na lavičce. Já ti děkuji za tvůj čas, děkuji, že si nás pozvala sem. Já děkuji že pozvání. jsi tady trošku v té kose s náma vydržela. A měj se krásně. Já děkuji za pozvání, děkuji. A od nás je to v tuto chvíli vše a my se budeme těšit zase příště.
Tam moc chce toho holuba. Když ona hrozně chce, ona. Jo, běž, máš ho. Onkologicky. Asi počkáme? Nemocný. Onkologicky nemocný. Jo. Tak já si to hodím ještě jednou. Je. To jako nevadí to, ale je pauza, tak